Čau, tak teď jsme skončili 2,5hodinový trénink a už mě čeká dneska jenom hodina a půl posilovny, potom nějaká fyzioterapie a procházky městem, tak pojďte se mnou. Grego, saluto. Ciao, John. Morto. Tak tady máme dnešní plán na posilovnu. Máme 8 schybů, 8 až 10. Potom tady dřepy s medicimbalem, kliky s přítahem máčinek, paralele, přítahy na laně a potom házení s medicimbalem. 40 minut práce, 30 minut pauzička a na konci týhle série máme 2 minuty pauzu a celý tomu se jdeme 3x. Potom po týhle 3 sérií jedeme 16 až 20 výpadů se 20-kilovou činkou a 20 angličáků, co celý zase 3x. Tak pojď, let's go. Tak, teď jdeme do jídelny, se nadlábnem, teď jdeme do krámu, co se nakoupíme. A dneska odpoledne máme naštěstí volno, tak se budu jenom válet potom na pokoji, zajdu nějaký na fyzioterapii a třeba ještě se něco vymyslí, co budeme dělat a to ještě uvidíme. Ahoj, tak takhle jsem dorazil na lymfodrenáž a tady se budu zhruba půl hodiny válet v těch super kalhotech a zhruba po půl hodině mě čeká ještě masáž zad, no a pak po té masáži se půjdu na chvilku schrupnout a odpoledne vymyslíme možná nějaký nákupy nebo nějakou procházku po městě. Slyšel jsem, že by chtěli jet lidi z týmu na výlet, tak se uvidí, jestli se něco vymyslí, jestli se něco podaří. Ale popravdě já doufám, že spíš budu dneska odpočívat, protože ty tréninky jsou hodně náročné a chci se hodně odpočinout.